Štěpáne, prohra 1-0 se Slaví po velmi dobrém výkonu a střelecké převaze asi hodně mrzí. Tak já bych řekl, že víc než hodně mrzí. My jsme měli dneska šanci, že jsme ten zápas měli uhrát na 3 body a já bych řekl, že Slavie nám dala takovou výuku produktivity, protože z toho, co měli, tak prostě toho góla dali a my jsme se trápili a toho góla jsme prostě nedali. Co rozhodlo o tom, že jste dnes Furcha nepřekonali? Popravdě to my nevíme, tak jako já si myslím, že my jsme se snažili jít do brány a těch střel tam bylo hrozně moc a prostě tam nepadlo. Kde podle vás ten gól byl nejblíž? Našel byste takový okamžik? Tak těch okamžiků tam bylo hafo, tam já si troufám říct, že při každé přesilovce to tam minimálně jednou, ne-li víckrát to tam prostě tím gólem zavánělo, ale jak říkám, my jsme ten gól prostě nedali. No. Jak moc velká ztráta to je? Tak já bych teď nerad bych říkal, jak velká ztráta to je. Pro nás je to ztráta 3 body a my musíme jít prostě dokážet do dalšího zápasu, teď jdeme do Olomouce s tím, že my musíme prostě bodovat. No. Vy jste zažil i loňskou baráž. Nepřipomnělo vám to trošku domácí zápas s Kladnem, který jste prohráli 1-0 v prodloužení před rokem? Tak popravdě já na to teď vůbec nemyslím, jako s jakým zápasem bych to srovnával. My jsme prostě prohráli. Prohráli jsme 2-0, měli jsme šance a je jedno, jaký zápas, jakým zápasem se to přibližuje. My jsme prostě prohráli a to je prvořadý. No. Může vám trošičku udělat radost to, že ztratila i Olomouc? No, tak radost, určitě to tak nějak jakoby hraje pro vyrovnanost té tabulky, že jo? Protože kdyby nám odskočila i ta Olomouc, tak by to bylo horší, ale na to my nemůžeme spoléhat, že bude ztrácet Olomouc, ale prostě jak říkám, my musíme vyhrávat. No. Čím to podle vás je, že na Slavii vám to střelecky nejde, protože podobné to bývalo i v těch extraligových časech, které jste tady zažil? Těžko říct. Jako, kdyby jsme to věděli, tak jsme ty góly dávali a určitě se na to budeme zítra koukat a řekneme si k tomu něco. No. Znamená tato ztráta nutnost bodovat, vyhrát v Olomouci? Tak já bych neříkal nutnost, nenutnost, tak my do každého zápasu jdeme s tím, že ta nutnost tam je, takže jako byla ta nutnost teďko, tak určitě ta nutnost bude minimálně stejná jak v tom zápase v Olomouci. No.